co my tady dneska natáčíme? Nový fitness program! Přesně tak, čeká vás nový fitness program, který je zaměřen na ženy v těhotenství, takže první, druhý a třetí trimestr. A jednu lekci máme i pro ženy v 6 nedělí a dvě bonusové lekce jsou pro kolenáře a zádaře. Takže pokud si máte problémy nebo chcete jakoby nějakým způsobem předejít tím problémům, tak si tyhle lekce určitě pusťte. Ahoj, já jsem Terka, pro dnešek jsem FitFab fyzioterapeut. S holkama vždycky projíždíme jednotlivé lekce, zaměřujeme se na jednotlivé cviky a dáváme si pozor, abychom se vyvarovali těm nejběžnějším chybám. Partnery máme jako minulý rok Sportissimo, Reebok a Zdravé stravování, které dovezlo spoustu dobro, že jo? A můžete se těšit v jedné lekci i na Justinku. Tak se těšte a vidíme se v červenci. Ahoj!